Život je úžasná, krásná cesta. Ale většina lidí si to nemyslí. Nemají rádi svou práci, nerozšiřují své vědomí, zůstávají zaseknutí ve svých omezených názorech, které se naučili. Nikdy si neuvědomí, že tu jste proto, abyste rozšířili své vědomí. Jste tu proto, abyste rozšířili a expandovali své vědomí a mohli tak mít nové prožitky.